vás vítám u dnešního videa a zdravím vás z Londýna. Dneska vám ukážu, jak se vegansky najíst v Londýně. A naše první destinace bude slaný plněný koláč s kaší a s přílohama a takhle. Našli jsme to, protože jsme chtěli jít do Camden Town. A hledali jsme tady v okolí a hned to na nás vyskočilo na Google mapách, takže jsme teď tady. Je to tady strašně krásný, jsou to prostě takový různý markety, trhy, stánečky, ale všechno je strašně takový instagramový a takhle. Jsme v naší první destinaci na první oběd a máme tady veganský pie, takže takový koláček v těstu, je tam náplň v těstičku a máme k tomu kaši, hrášek a omáčku, různý druhy. Já jsem si dala all day breakfast, takže by tam měly být fazole a tofu vajíčka a takhle, tak vám to všechno ukážu. Tady je můj koláček s kaší, hráškem a omajdou a na tom je cibulka, mamka má chicken se sýrem a Johanka má cheeseburger v koláči a ginger beer. No a to jídlo si tady takhle poskládáte. Je tady koláč, ten je teda za 7 liber, vyberte si, jak chcete příchuť, potom k tomu příloha, buď ta kaše nebo nějaký hranolky a plus potom z ní třeba já mám hrášek, Johanka má ty fazole. Takže byli jsme na koláči a bylo to strašně, strašně dobrý. Já jsem teda měla ten snídaňovej, ten byl s vajíčkama, s párkem, a co tam ještě bylo? No omáčka, potom byla i na tom, vedle jsem si dala hrášek. Prosím vás, bylo to úplně za skvělou cenu i s pitím a za 3 jídla. Jsme platili ani ne 30 liber, 27 liber. 27,50 i s pivem a ledovým čajem. Takže přesně tak, jako na to, na jakém místě to tady je, tak si myslím, že úplně skvělý ceny a hlavně měli velikánský výběr. Bylo tam na výběr asi ze 7 těch koláčků z několika příloh, jo. A bylo to tam strašně, bylo to hodně. Úplně to stačí, takovýhle jídlo. Měli tam i dezerty, to jsme si nedali, říkali jsme, že asi potom zajdeme se ještě někam jinam, měli tam cookies a pak takhle v košíčku tam měli nějaký čokoládovo-arašídovej, takovej jakoby muffin placatější a bylo to moc dobrý a všem moc doporučuji a bylo to krásné místo a zrovna tam točil někdo, nějaký youtuber tam točil nějakou tour po veganských restauracích, takže tam budeme asi někde v pozadí, jak se tam cpeme a pijeme. Teď jsme tady zbadali tady tuhle cedulku a jdeme vyzkoušet donaty. Dáme si asi jenom tenhle s pistáciema a s takovým vanilkovo-pomerančovým krémem uvnitř. Takže Crosstown Donuts. A mají tady 2, 4, 5 veganských. Jdeme zkoušet. Mají tam teda to měný semínka v tom těstu, protože to nejsou vegani. A když si hledali vegan options, tak si mysleli, že musí nahradit vajíčko, ale nemusí. Ta náplň chutná trošku jako šampon. Jako fakt si nedělám prdel. Chutná to trošku jako šampon. A ten, to je dobrý, jo? Tak obliha to těsto je úplně skvělý. Schválně prosím tě. Chutná to jako šampon, mamko. Tak zkoušíme. A vyváš. A vyváš. Ten je s hořkou čokoládou. Tohle bude lepší. A to těsto je strašně dobrý. To musím říct, že fakt je jemňonký. Vůbec není tuhý, tvrdý ani mastný. Šli jsme si dát kafe, protože jsme na Notting Hillu. Šli jsme se tady podívat, mamka si chtěla kouknout na ten baráček, kde vlastně pan knihkupec prodával. Takže jsme ho úspěšně našli a teď jsme si dali kafe v The Farm Girl. A jsou tady i nějaké veganské možnosti, mají tady třeba sandwich s rýžovou slaninou a takhle. Ale my nebudeme jíst, protože jdeme na véču asi za 2 hodiny, takže abychom měli hlas. Takže já jsem si tady přivedla pomocnici, která vám řekne, kde jsme byli na večeři, protože já zapomínám všechny názvy. Takže byli jsme v Cook Daily. Cook Daily. Tam jsme si, no já jsem si nedala, já jsem si dala kebab v tom, jak se jmenuje, What the Pita. A no to mi někdo doporučoval, tak to je taky tam, aha. A Cook Daily, tam jsme si dali Pad Thai. Pad Thai, no. A ještě v jaký to je oblasti, ne? A jsme teďkom v Shoreditchi, takže pokud jste hipster, underground, alternativní, tak musíte do Shoreditchi. Okay. Tak jo, to už by bylo z dnešního videa všechno, je to takový kratší, já to ukončuju, už jsem tady doma. Chtěla jsem si ten výlet spíš užít jako bez kamery, ale zároveň jsem pro vás chtěla natočit ta místa, kde jsme jedli a takhle. Takže všechno,
kde jsme byli, tak jste viděli už názvy a adresy ve videu, ale zároveň nechám odkazy i dole pod videem, takže kdyby vás to zajímalo, určitě mrkněte tam. Všechna ta místa moc doporučuju a nechám vám taky odkazy na videa, když jsem byla v Anglii loni. Tam mám vlastně i další tipy, už jsme nešli na ta stejná místa, takže se to zase prostě pomalu skládá, je tam to čím dál tím víc a víc. Nějaká místa už bohužel nefungují, ale zase teď jsem našla něco nového. Takže doufám, že vám to třeba pomůže, když budete cestovat. Určitě pod videem nechejte tipy na to, kde se v Londýně najíst, protože věřím, že to může pomoct. Já díky vám jsem vlastně našla různá místa, takže moc děkuju a budeme to šířit dál, ať se vegansky můžeme najíst kdekoliv, v jakýmkoliv městě, můžeme si poradit, kde je to dobrý a takhle. No a to už bude dneska všechno, já se na vás budu těšit do dalšího videa. Čau!